A teď jedno varování. Přestože je teprve konec února, kvůli teplému počasí už začala být aktivní klíšťata. A na pozoru by měli být nejen lidé, ale chránit bychom měli i své čtyřnohé mazlíčky, což většina jejich majitelů zatím nedělá. Ke mně. Je sice teprve únor, ale Šárka svým třem fenkám Wendy, Aidě a Anabel musí po každé procházce projít srst kvůli klíšťatům. Kontroluje tím, že nejdřív použiju hřeben. Pokud najdu nějaký to klíště, tak používám kleštičky, ze kterýma to klíště vytáhnu ven. Obojky potom nasazuju, když začíná jakoby velká aktivita klíšťat, a to bývá tak kolem toho dubna. Kvůli extrémně vysokým teplotám během letošního února, kdy se průměrná denní teplota pohybovala vysoko přes 5 stupně Celsia, což je ta hranice, kdy začíná vegetační období, už tady máme i aktivitu klíšťat. Podle veterinářů se klíšťata začínají objevovat už při 6 stupních Celsia, zejména v deštivých dnech. Letošní nadprůměrné únorové teploty jsou tak pro ně ideální. Odborníci očekávají, že se teplá zima podepíše na nárůstu nemocí, které klíšťata přenášejí. Majitelé domácích mazlíčků by tak měli začít chránit svá zvířata už teď. Například proti lymské borelioze, což je jedno z těch onemocnění, je možné vakcinovat. Samozřejmě vedle vakcinace je třeba zvíře pravidelně ošetřovat proti klíšťatům, a to buď ve formě obojků, tablet, pipet. Zatímco někteří páničci začali s ochranou proti klíšťatům už nyní, jiní začínají chránit své čtyřnohé přátele mnohem později. V březnu začínáme. Nasadíme obojek, koupíme za 700, jak se říká. Teď je možná tepeš, ale ještě ho chvilku nechám. Já teď v poslední době mu dávám obojek, který mu vydrží až do října. Ke sledování aktivity klíšťat a toho, zda jsou infikována lymskou boreliozou, nám poslouží například aplikace Klíšťapka nebo mapa indexu aktivity klíšťat Českého hydrometeorologického ústavu. Alexandra Zvárová, Televize Nova.